Můžu ho nějak poznat už třeba v obchodě, v supermarketu nebo někde právě na nějakém webu e-shopu, kde si ho, odkud si ho kupuju? Kde, no, jak tam můžu? No v supermarketu je to opravdu složitější. Jo? Jako jedna z motivací, proč jsem rozjel projekt Oceněná vína.cz, bylo vlastně i to, že v podstatě jako předvýbírám nějaký vína, že ochutnám přes 2000 vín a z toho vyberu 100, který mi přijdou, že mají nejlepší poměr cena výkon a jsou vlastně dobrý. Když jdete normálně do supermarketu, nebo když ty bys šel do supermarketu, chtěl bys nějaký bílý, tak si myslím, že jsi schopen najít třeba v moravských vínech, když se pohybovat kolem nějakého pozdního sběru 200-250 korun, tak už bys měl natrefit na rozumný víno. Ale jako pořád to není garantovaný, pořád je to taková jako loterie, jo? Prostě někdy to vyjde, někdy ne, tak to prostě u toho vína je, ono i každý ročník je jiný u těch moravských vinařů. No, z červeného vína... Takže nezatracuješ supermarkety? Jako ne, tak jako lidi tam chodí, že? Takže prostě jako nezatracuju. Nicméně, jako když chcete fakt jako dobrý víno, tak doporučuji opravdu buď třeba chodit na degustace, ochutnat, co tam vám vlastně jako sedí, vybrat si to, anebo opravdu třeba ve vinotéce vám poradí na e-shopu, u mě třeba na těch oceněných vínech, je to jako předfiltrovaný nebo předvybraný. Jo? Takže tam za to dávám vlastně za každý víno ruku do ohně, že to je dobrý. Jo, z červených vín, když jdeš do supermarketu, tak v podstatě si myslím, že taková relativně sázka na jistotu je nový svět, to znamená Chile, Austrálie. Tyhle červené vína většinou nejsou extra drahý a většinou jsou rozumní, jo, že nejsou jako extra skvělý, co prodávají v supermarketech, ale jako dají se pít a nejsou špatný. Jo. Co nedoporučuje podle mě oblíbený rozlívaný víno ve vinotékách, protože jsem jich ochutnal desítky. A jako jsi všechny... takové, které si můžu vzít domů třeba jo, 2 jo, litry. Jo, přesně tak. To je moje další otázka, jak to vypadá s těmahle vínama, když jdu do vinotéky. No, jako takhle. Já vždycky říkám, že když si dáte vodu třeba i z kohoutku a chutnávám a pak si k tomu dáte třeba akvilu nebo dobrou vodu, rád, to je úplně jedno, ochutnáte a vrátíte se k té vodě, tak vám bude připadat jako, že má chlor, že je prostě hnusná. Stejně je to s tím vínem, když si ho dáte samostatně, tak vám třeba může chutnat. Ale prostě já, protože mám samozřejmě už nachutnáno a když tohle víno ochutnám, tak vím, že to je fakt většinou průšvih, většinou ty vína mají nějakou vadu, nebo to doslazují cukrem, jo. Prostě jako z mýho pohledu je mnohem lepší už si třeba koupit back in box, nebo něco zase z nějakých teplejch oblastí, třeba, nevím, teďka jsem našel třeba bio a back in box 3 litrovej ze Španělska, který vlastně velmi rozumně cenově postavený, že to vychází nějakých 90 Kč na litr na lahev. A pak tohle je podle mě větší jistota, než to, jako koupit si to stáčení do vinotéce, tak prostě většinou vás potom bude hlava. To je... A je to tím jako skladováním, nebo je to kvalitou toho? No je to tím, že ty vinaři do toho nikdy nedají dobrý víno prostě. Ne. Jako nedají. Jako prostě... To jsou velký sudy, která ten víno tak jako koupí a pak to vytáčí do těch a těch... A oni na tom vydělávají ty peníze, jako na těch stáčených vínech. Jasně, že prostě to je kvantita, levný prostě i od toho vinaře to mají levný, dají se na to nějakou pro ně zajímavou marži. Ale ty víno prostě, fakt jsem nenašel dobrý víno, který by bylo takhle jako rozmívaný. A kde můžu koupit tyhle ty boxy, co jsi říkal? Zase je to ve supermarketech, u mě na e-shopu, oceněnavina.cz. A zase prostě se dívat, spíš bych se díval po těch vínech zase z té Austrálie, Chile, protože to bude jako rozumně cenově postavený a ta kvalita bude rozumná, protože mají tam dobrý podmínky, takže to víno jim dozrává a většinou prostě bude dobrý, nebo rozumný, ovocný. Jo. Jako nedoporučuji back in boxy, za mě jsou nejlepší prostě lahve, už jako od malých třeba rodinných vinařství, na který se specializuju já, ale prostě když budete chtít tenhle typ vína na nějakou party nebo tak, tak rozumím. Radši než to rozlívaný z vinotéky bych doporučila ten back in box. No. Super. A cenově zhruba třeba, jako kde to dává smysl u těch boxů, třeba tu 3 litrů? Ale já si myslím, že to mezi nějakýma 70-100 korunama za lahev v podstatě, nebo za litr to bude, já nevím, 100-110, tak si myslím, že už to bude jako rozumný to víno. Protože už i některý vinaři třeba z Francie dávají ty i lepší vína do těch back in boxů. Tak ale jako samozřejmě, když chci víno za 50 korun litr, tak jako nedostanu za to dobrý víno. Když si spočítáš obal, logistiku, marži obchodníka, tak to musí být víno prostě hrozný. Jako, takže to logicky nebude dobrý.